Dobrý den, milí diváci. Vítejte u dalšího vysílání se Sylvií Reji. Dneska bychom se chtěli zeptat, jak vnímáš, Sylvie, aktuální energie, protože natáčíme 22.2.2022. A další otázka bude, co nás čeká a nemine, nebo jak se bude vyvíjet březen 2022. Tímto tě moc vítáme a moc rádi tě vidíme. Takže já moc děkuji za přivítání i za pozvání opět a zdravím všechny, kteří sledují. Krásné otázky. Určitě jsem měla i v plánu právě tím dnešním datumem začít a chtělo se mi dokonce říct zaplať pánbu, máme ho za sebou, tenhle datum. K tomu datumu, který je jako nemožné si nevšimnout, toho obrovského množství dvojek 22.2.2022, bylo upnuto mnoho pozornosti a právě i v souvislosti s tím, kolik pozornosti k tomu bylo upnuto, kolik očekávání různých, možná někdo i obav, k tomu bylo směřováno, tak to bylo ještě zviditelněnější, než by to bylo samo o sobě. Ten dnešní den s těmi dvojkami vlastně uzavírá období, které začalo ten první den s dvojkami a to bylo 2.2.2022. Můžeme si představit, že mezi těmito dny bylo něco jako napjatá struna, možná spíše více strun a opravdu ty energie mezi těmito dny byly velmi napjaté. A když se do toho ještě vložilo mnoho očekávání od lidí, kteří si všimli toho zvláštního datumu. Mnoho lidí se tenhle ten den zvolilo třeba jako svůj svatební nebo den k nějakému základnímu rozhodnutí. To znamená, opravdu se nakumulovalo mnoho očekávání. Tak se to samozřejmě násobí a v těch energiích se to projevilo. Takže mně se opravdu chce říct, zaplať pánbu, máme ho už téměř za sebou. A jednak teda jsme si to vytvořili sami těmi očekáváními, která jsme tam kladli. A ne úplně neprávem tedy, ano, protože se nám tenhle ten den samozřejmě dostal i do zlomu energií vodnář ryby. Oni ty ryby letos nastoupily poměrně brzy, ale byly dlouho blokované, ta jejich energie byla poměrně dlouho blokovaná. Zaprvé tím úplníkem, který tam byl ve znamení lva, velmi, velmi silný. Bych řekla za posledních mnoho měsíců, to byl určitě nejsilnější úplněk. Tož bylo ale taky zaviněné těmi napnutými energiemi. A jednak tím, že Luna potom samozřejmě lvu se posunula do Panny a tato dost tvrdě držela při zemi. Takže až když se Luna posunula do štíra, do štířích energií, tak došlo k plnému jakoby uvolnění té rybí energie. A co nás teda letos v těch rybách čeká, protože já spíše než po těch jednotlivých měsících, únor, březen a tak dále, vnímám ty časové, respektive energetické úseky spíš v souvislosti s těmi znameními zvěrokruhu, které to i lépe jakoby determinují nebo určují, tak co nás čeká letos v rybách. Ty ryby patří především a samozřejmě k březnu. Teď v únoru nám začínají už energie, která nás výrazně upozorňuje na nutnost uvědomovat si svoji příslušnost k lidstvu. Tak jak jsme v těch minulých letech hodně pracovali na sobě v souvislosti se svým duchovním rozvojem a vlastně jsme si zvědomovali především svoji příslušnost sami k sobě, což bylo nutné, abychom našli i svoji víru, svoji vlastně tu příslušnost k Bohu, protože to je naše součást, tak teď přichází období a ten letošní rok to jasně ukazuje, kdy máme si více zvědomovat a hledat cestu, jak si i do toho praktického, hmotného života více zapojit svoji příslušnost k lidstvu. Protože člověk je biologicky i energeticky stvořený k tomu, aby žil v páru a aby žil jako tvor společenský. A to poslední období té individuální, především individuální transformace, nás přirozeně vedlo k tomu být spíše vyčleněný z té smečky, z toho lidského společenství, ale teď je nejvyšší čas vrátit se zpátky a vytvářet nové společenské vazby, nové kontakty. Já jsem se tomuhle tématu věnovala i v videu svém, na svém kanálu, kdy vlastně tam na začátku toho období ryb právě přišly ty informace k tomu, že jsme vedení, abychom
tyto nové svazky a nové vazby vytvářely a jakým způsobem se odlišují ty nové vztahy od těch starých, řekněme, z té původní staré země. Začíná se ale více a více ukazovat, k čemu je to dobré a proč se to vlastně po nás chce. Já se pokusím to dneska tady předat. Tak jak mi to přichází, vezmu to trošku formou možná pohádky. A ono to bude souviset i s tím, o čem jsem mluvila tady vlastně ve svém posledním videu. A to souvisí s vinou a nevinou. Říkali jsme si, že takovou, řekněme, dominantní hlavní emocí roku 22 je dojetí. A že je to dojetí proto, že na základě téhle emoce si můžeme hlouběji uvědomovat vlastní nevinu. A ta nevina je důležitá k tomu, abychom se vymanili z představy, že zodpovídáme za něco, za co zodpovědnost nést nemůžeme. Já jsem se od té doby tím zabývala podrobněji, řekněme, požádala jsem si o informace, jak to s tou vinou a nevinou je, protože to je poměrně pro mnoho z nás zásadní otázka. A někdy nám to nepřijde úplně jednoduché vnímat každou lidskou bytost jako absolutně nevinnou. Nicméně je nám ukazováno, že to tak je a skutečně každý člověk je nevinný. Od narození až do smrti jsme nevinná bytost. My to tak samozřejmě, ale v souvislosti s tím, že hodnotíme a soudíme, nemusíme vnímat. Proč? Pokud tedy lidé jako jednotlivci jsou nevinní, není lidstvo vyvedeno, řekněme, nebo vyviněno z toho pocitu viny nějakým způsobem hromadně, protože to by bylo možné. A ono se nám krásně ukazuje, že to vnímání vlastní viny a neviny je úzce spojené se zodpovědností. Když si to potom převedeme do slov, tak se to jeví jako poměrně logické. Když si představíme, že opravdu každá bytost, každý člověk na zemi je nevinný, ale mnoho bytostí, mnoho lidí není připraveno vnímat svoji nevinu, protože nejsou připraveni přijmout plnou zodpovědnost za svá rozhodnutí. A to je na sebe úzce navázáno. Teprve člověk, který je natolik vědomý, že přebírá plnou zodpovědnost za každé své rozhodnutí a vnímá, že to, co žije, je výsledkem rozhodnutí, která činí a za ta je plně zodpovědný a tu zodpovědnost přebírá se vším, co k tomu patří. Zároveň si uvědomuje, že nezodpovídá za ty druhé. Ne za interakci jako takovou, ale já zodpovídám za slovo, které říkám a za čin, který dělám. Ale nezodpovídám za to, co člověk proti mě slyší, jak to vnímá, jaké to v něm vyvolává emoce a jaké na základě toho udělá rozhodnutí, podle kterých pak bude prožívat své dny. Za to já nemohu nést zodpovědnost. Protože stejně tak to platí obráceně. Když mi někdo něco říká, mluví na mě, nebo něco dělá, já si ještě můžu říct, že mi to dělá, on to nedělá mě, on to prostě dělá, tak je za to zodpovědný, že to dělá. Ale já zodpovídám za to, jak to vidím, jak to slyším, jaké to ve mně vyvolává emoce, respektive jak ty emoce vnímám, jaká dělám rozhodnutí a potom, jak prožívám svůj život. Čili je tam možné oddělit tu zodpovědnost, kterou za sebe nesu absolutní, je to takzvané radikální přijetí zodpovědnosti za sebe, a zodpovědnost za druhé, kterou opravdu nechávám plynout. Souvisí to s tím, o čem taky si často povídáme, věci, které mohu změnit a věci, které nemohu změnit. Já mohu změnit sebe, mohu změnit cokoliv, téměř cokoliv ve svém životě, pokud chci, ale nemohu měnit životy druhých a nemohu ani ovlivnit, co druzí lidé cítí, co si myslí, jak se rozhodují a jak konají, jak prožívají své dny. A tohle uchopení zodpovědnosti, kterou mám a kterou nemám, to znamená i schopnost pustit věci, které ovlivnit nemohu, je vlastně důležitou podmínkou pro to, abych mohla vnímat vlastní nevinu. A člověk, který je
zralý, připravený, ochotný přijmout zodpovědnost za svůj život, zároveň je schopný přijmout, připravený přijmout i procítit vlastní nevinu. A přes ní, přes vnímání vlastní neviny, potom může vnímat postupně i nevinu u ostatních bytostí a jenom vnímat tu jejich nepřipravenost v tom přijmout za sebe zodpovědnost. Což každý člověk může, pokud chce, ale pokud nechce, není možné to změnit. A ta cesta k tomu uchopení té z vlastní zodpovědnosti a tím pádem procítění vlastní neviny je cesta, na které nám můžou pomoci různé nástroje. Přičemž absolutně nejzákladnějším nástrojem je odpuštění. Protože pomocí odpuštění čistíme tu domněnku té viny. Protože pomocí odpuštění rozpouštíme domnělé chyby, kterých jsme se dopustili v minulosti nebo které děláme teď. A to odpuštění vždycky je důležité, aby směřovalo především k nám samotným. Já často říkám i při své práci, ať už na seminářích nebo při individuálních terapiích, měli bychom mít každý doma takový obrovský nápis: nezlobím se na sebe a odpouštím si. Takže to bychom měli mít pořád před očima, pořád na srdci, protože to je ten nejúčinnější a přitom vlastně jednoduchý nástroj, jak se dostávat hlouběji k tomu uvědomění si vlastní neviny. A proč je to tak důležité, je spjaté i s tím, k čemu taky často jsme vedeni, a to je stále setrvávání v pasivní rezistenci. To znamená v tom nekonání ničeho, co by mohlo být hodnoceno nebo posuzováno jako čin vedoucí k agresi nebo k rozvíření, k vytvoření nutnosti nějaké pomsty. Ono v podstatě jakýkoliv čin, byť ho děláte v dobré víře, ale je to čin, který vede k druhé lidi k nějakému vymezování se. Je čin, který je možné považovat za formu násilí, když to vezmu hodně, hodně do krajnosti. To znamená, jakýkoliv čin, který vede druhé lidi k tomu, aby se vůči vám vymezovali, byť vy to děláte s otevřeným srdcem a v dobré víře, vede k tomu, že je hledán nástroj nějaké český slovo pomsty. Jo? Až tak daleko to může jít. A protože tohle jsou metody a postupy, na kterých jede lidstvo dlouho, tisíce let, a vidíme, že to k ničemu nevede, jsme důsledně jakoby sklidňováni k tomu, abychom opravdu zůstávali v tom klidu. Přičemž zůstat v klidu, zůstat v pasivní rezistenci neznamená, že nedělám nic. Naopak, to znamená, že dělám jenom to, jenom v uvozovkách. Dělám to, co mohu dělat. Co mohu dělat já. Dělám to, co ovlivňuje můj život, všímám si a pouštím si do života to, co je důležité pro mě, abych mohla dělat kroky, které dělat mám a mohu. A nesnažím se ovlivňovat věci, které nemohu, které mi nepřísluší. Je to velmi náročné někdy se v tom zorientovat a odlišit to. A velmi těžké je tohle pro muže v dnešní době. Už jsem to, myslím, říkala i ve svých videích dříve. Ano, protože opravdu pro muže je již přirozeností mnohem větší než pro ženy je konat. Je vlastně setrvání v té pasivní rezistenci mnohem náročnější. Obecně lze říct, že opravdu muži to v dnešní době mají velmi těžké. Je to pro ně velmi náročné, protože celá ta cesta duchovního růstu je vždycky pro muže důležité v tom zapojit ženskou energii. Už jsme taky o tom mluvili, proč je pro muže náročnější tu ženskou energii přijmout. Ale i když se podíváme do historie, tak opravdu muž vždycky dochází toho duchovního růstu vedle ženy, v ženské energii. A v dnešní době to mají muži velmi složité v tom, aby tu ženskou energii jak v sobě, tak ve svém okolí přijali jakoby zdravým způsobem. My ženy jim v tom často bráníme. Jo? A opravdu bych chtěla vyzvat nás ženy, abychom podporovali muže ve svém okolí, kteří chtějí být těmi duchovními bytostmi a přitom zůstat muži s velkým M, protože nás ženy k tomu potřebují. To je opravdu nevyhnutelné.
A nicméně vrátím se k tomu konání a nekonání. Tady mě to takhle odvedlo k té podpoře mužů. Souvisí to s tím, co jsem říkala i v tom svém posledním videu, že jsme vedeni k tomu, abychom vytvářeli nové společenské vztahy, nové sociální kontakty, které jsou založené na úplně jiném principu, úplně jiné bázi než na staré zemi. Proč je to důležité, se teď začíná ukazovat a vlastně tady vyjdeme z toho, v jaké jsme v současné době situaci. Nám se dlouhodobě může zdát, a často se s tím setkávám jako s určitým vymezováním se třeba i vůči tomu, co říkám, že nežijeme ve světě, kde je rovnováha mezi dobrem a zlem, mezi světlem a tmou. Je jedno, jak to nazveme. Ano, může se nám ale zdát, že dlouhodobě, už v horizontu třeba mnoha set nebo tisíc let, na Zemi není rovnováha mezi světlem a tmou. To není možné, protože ta rovnováha je neporušitelná. Ale to, co prožíváme v současném světě, se opravdu může jevit jako, že to zlo, ta temnota, to temné má navrch. Ten důvod, těch důvodů je víc. Za prvé zlo se projevuje hlasitou formou. Je viditelné, je slyšitelné, takže si ho mnohem snáze všimneme. To je, řekněme, důvod, který platil zejména do nedávné doby, ale to, co prožíváme v posledních dvou letech, je v podstatě výsledkem konání dobra. A ono se začalo projevovat taky poměrně hlasitě. Takže tenhle ten důvod nám trošičku padá v posledních letech. Ten druhý důvod je ten, že řekněme to zlo nebo temnota je velmi dobře organizovaná na naší zemi, je vlastně zhuštěná. Jednoznačně to vidíme, a tady já se tím zmíním jenom velmi krátce, a to nechci moc do detailu rozebírat, protože to nepatří do veřejného prostoru z mnoha důvodů. Vidíme to v politických systémech. V podstatě veškeré politické systémy na Zemi jsou pod vlivem této temné stránky. A je tudíž právě přes ty politické systémy a je v podstatě úplně jedno, jaký ten politický systém je. Jestli je to monarchie, diktatura, pseudodemokracie, jakákoliv demokracie, je to jedno. Ve výsledku je to úplně jedno, protože celé je to pod vlivem té temné energie. A teď, když to právě převedu trošku do té pohádky, tak si můžeme představit, že vlastně tady celou tuhletu stránku té energie, té temnější energie na Zemi ovládá koncentrovaná energie, kterou můžeme nazvat černý mák. Černý mák to není člověk, není to bytost, není to jedna bytost, ale je to ta koncentrace té energie, která je velmi dobře organizovaná v tom systému, který teď na Zemi je, v podstatě ta plutokracie, ve které žijeme, ty politické řády jako takové. A my to vidíme dopad tohoto černého máka, když to takhle vezmeme, vidíme v médiích dneska. Když se podíváte na to, jaké informace jsou nám předkládány přes mainstreamová média, ale v podstatě dneska skoro přes všechna média, která jsou veřejně dostupná, a srovnáme to s dobou třeba před 20 lety, tak vidíme, jak ta temnota, která nastupuje přes ta média, houstne a vlastně vytlačuje všechno dobré a pozitivní. A dneska i zprávy, které bychom zdánlivě nazvali pozitivní, mají ve skutečnosti vlastně negativní konotaci. Ve výsledku z nich stejně čiší strach. A lidé, kteří vlastně sledují tento tok informací, jsou na něm naprosto závislí. A je to vlastně forma hypnózy, která je držená záměrně, můžeme říct, černou magií. Jo? Já magii nerozděluji na černou a bílou, protože všechno se dá využít a zneužít, ale tohle už je jasný záměr. To, co se dnes děje přes média, ta hypnóza, která vlastně sálá z těch médií, to je prostě primární záměr působit strach. A lidé, kteří jsou na tom závislí, jsou na tom skutečně závislí. No, mentálně, někdy až fyzicky. Jsou na tom absolutně závislí a vlastně jim to... Můžete si představit, že člověk má nějaké přijímače na sobě a člověk, který podléhá této hypnóze, má naprosto uzavřené veškeré přijímače proti jakýmkoliv jiným informacím z jiného zdroje.
dobře to víte, ve svém okolí máte lidi, kteří na tomhle ujíždějí, že prostě opravdu sledují tahle ta média, jsou jim úplně zahlcení. S těmi lidmi se nedá argumentovat. S těmi se nedá diskutovat. Jakýkoliv argument jim přednesete, který je jiný než ten, který slyší v těch mainstreamových médiích, to ne, že s ním jsou schopní souhlasit nebo nesouhlasit. Oni ho vůbec nejsou schopní přijmout. To znamená, že nejsou vůbec schopní dostat ho do sebe na tu úroveň, aby o něm vůbec přemýšleli. Jako snažit se komunikovat s těmito lidmi formou nějakých argumentů nemá vůbec smysl. To je ztráta energie. Je možné i vidět, že vlastně člověk se z tohohle, z téhle hypnózy vymaní pouze tehdy, když se od toho odstřihne. Což se dost často neděje dobrovolně, ale někdy ty dušičky, které jsou určené k posunu, se z toho vymaní třeba i nepříjemným způsobem, kdy třeba ten člověk, třeba se mu stane nějaká nehoda a dostane se do nemocnice, kde vlastně nemůže sledovat ty média. A tam, a navíc má třeba nějakou dietu, kde je vysazen cukr, protože cukr tohle hodně podporuje. A najednou během několika dní se tomu člověku doslova rozsvítí. A když se toho chytne, využije tu možnost, tak se taky může stát, že se potom od toho dokáže už lépe udržet. Ale můžeme vidět, jak ta hypnóza sílí. A můžeme to vidět u lidí, kteří jsou velmi vědomí, ví to. A přesto, když si občas dovolí to sledovat, tak je to strhne. Prostě to ve vás ten strach vyvolá. I když víte, že to, co se tam říká, není pravda. Stejně to ve vás ten strach vyvolá. A právě to je až jakoby tím důkazem, až za jakou hranu to jde a že už to není jenom čistě informace jako taková, pozitivní, negativní, ale že je zatím opravdu záměrně položená energie, která ten strach podporuje daleko silnější silou. Takže to je jenom takový příklad, kde můžeme působení toho černého mága vidět. A teď v podstatě ono by to mělo fungovat tak, že proti tomu černému mágovi by měl stát na zemi bílý mák. A ten tu není. Není tady proto, že to působení té koncentrované, velmi dobře organizované temné energie způsobilo v těch minulých staletích rozdrobení toho světla. Ne, že by ho tady bylo méně. To je temna, nebo té tmy a toho světla je tady stejné množství. Ale to světlo je rozdrobené. Je rozdělené do mnoha lidských bytostí. A aby ten bílý mák povstal, když to vezmeme takhle tou pohádkou, tak je potřeba to udělat v několika krocích. Ten první krok, řekněme, máme za sebou. To byla ta velmi podporovaná fáze té individuální transformace, kdy tedy mnoho bytostí dostalo příležitost pracovat na sobě a vybudovat to světlo sobě. V podstatě v únoru 2020 byla všem lidem na Zemi otevřena sedmá korunní čakra. I těm, co vůbec neví, že ji mají. Jo? A víme, co nastalo v březnu 2020. Zastavení v podstatě na globální úrovni. Právě tomu velkému zastavení v souvislosti s celou tou pandemií došlo mimo jiné proto. No tam to je složitější situace, jak na energetické, tak duchovní, tak hmotné úrovni. Došlo právě proto, aby... Představte si, že všichni lidé byli napojeni směrem nahoru, vertikálně, přes sedmou korunní čakru a pak dostali možnost se zastavit a něco s tím udělat. A někdo to využil, někdo to nevyužil. Většinou ta osobní transformace, když si to u sebe navnímáte, jak vám to probíhalo, tak můžete vnímat, že takový první zážeh, takový první podnět k tomu, abyste se sebou začali něco dělat, přišel někdy kolem roku 2012. Další větší zážeh tam byl v roce 2015, a duše určené k probuzení vždycky říkám poslední nevyhnutelné, pořád si nepochopil podzim 2017, tady to máš natvrdo. Jo? Takže je vždycky hezký, když si o tomhle na seminářích povídáme, jak se v tom shodneme. Jak opravdu většina z nás to má takhle v těchto termínech naskládané a ten podzim 2017 vnímáme opravdu jako nevyhnutelný bod, kde už to nešlo jinak prostě a museli jsme se sebou začít něco dělat. A ty 4 roky sloužily opravdu především k tomu, abychom se vyvázali, vymanili z těch starých vztahů, závislostí, starých návyků, abychom opustili to, co bylo toxické v našem životě a abychom tím, že lépe poznáváme sami sebe
koncentrujeme se na sebe, na svůj střed, tak tím vlastně posilujeme svoje světlo a dalo by se říct, zahušťujeme ho. To znamená, že tou prací na sobě, jako když si představíte, že jste v nádherné světelné kouli zlaté, tu zlatou kouli nám vytvářejí energie nebes a energie země, které námi procházejí, a vy tu svou zlatou kouli naplňujete bílým světlem, které vlastně čím jste silnější, čím víc věříte v sebe, čili v Boha, protože to je to samé, tak tímto bílé světlo kolem vás houstne, houstne a houstne. Takže jste představte potom, že už jste taková krásná, hustě bílá koule a toho nelze dosáhnout jinak, než že se koncentrujete na sebe. Ale ten čas teď končí. A teď přichází čas, kdy my tyto husté bílé koule máme začít vyhledávat jiné husté bílé koule a spojovat se. A to lze udělat pouze tím, že budeme spolu sdílet své životy, své příběhy a svoje světlo. Když jste takhle naplno rozsvícení, a tady to vůbec nesouvisí s tím, jaké jste životní číslo, jo, protože tohle to je především dar a zároveň poslání světlonošů, ale u vlastně té transformace vědomí k tomuhle může dospět každý člověk. Tam není žádné omezení. Když chci, tak můžu. Tam to jiné omezení nemá. Každý člověk, který je takhle naplno rozsvícen, tak když se dostane do kontaktu s člověkem, který je rozsvícen o něco méně, má tam tu jiskřičku, tak ho zažehne, pomáhá k tomu zážehu, ale potom už je na té druhé dušičce, aby si to pěstovala taky a to světlo v ní rostlo. A to jde exponenciálně, protože jeden člověk samozřejmě zažehne více lidí a každý z těch zažehnutých potom zase zažehne více lidí a tak dále. A to byl úkol těch posledních 4 let zejména, kdy lidé, kteří svítili nejdřív, což byly zejména světlonoši, tak vlastně předávali to světlo dál a jednotlivé bytosti pěstovali své světlo. A teď už je nás dost na to, abychom se začali spojovat a abychom ty naše bílé koule spojovali ve větší bílé koule. A tyto větší bílé koule se pak budou spojovat do ještě větších celků a to už není na nás. V tom jsme podporováni a vlastně tímto růstem těchto energií může vstát, může vzniknout to, co bychom mohli nazvat zase pohádkově bílým mágem. A to nejde urychlit, nejde nějak vymyslet, jak to udělat, jako aby to bylo teďko hned. Ale opravdu to jde tou soustředěnou, trpělivou prací na sobě, udržováním si svého klidu, své harmonie. Protože to, co vás rozsvěcuje, je váš vnitřní klid. Když jste ve vnitřním klidu, v té absolutní, co největší harmonii, čili v souladu sami se sebou, tak svítíte. A čím víc lidí je pohromadě, kteří jsou v tomto klidu, v této harmonii, tím větší je to světlo a o to se potom dělíme. Jo? A proto je tak důležité udržovat se v tom klidu a to je ta pasivní rezistence. To znamená, dělám ty kroky, které jsou možné a smiřuji se a odevzdávám to, co není možné. Ať už nikdy, anebo v tuhle chvíli. O tom jsme, myslím, mluvili posledně. Velké chci a malé chci. Dělám kroky, které teď aktuálně mohu dělat. Takže v podstatě ty informace k tomu bylo slibováno, že opravdu máme se udržovat v tom klidu a budeme vědět proč, k čemu je to dobré, tak právě ty letošní ryby nám to pomaličku začínají ukazovat, jak důležité bylo soustředit se na sebe a opominout všechny ty staré programy, které nám často říkají, že to je vzdávání se síly, že to je nic nedělání, že to je sobectví, sebestřednost, arogance, věnovat se pouze sobě, ale my tady začínáme jasně vidět, jak důležité to bylo a že to stále je důležité. Jo? Udržovat si ten vnitřní klid a vyhledávat aktivně. Teď už jakoby máme být aktivní. Máme být aktivní v tom vytváření příležitostí, setkávat se s lidmi podobného světla a to světlo zvětšovat a šířit. Ale nemusíme proto dělat jakoby nic konkrétního, než sami sebe udržovat v tom klidu a setkávat se s těmi lidmi, sdílet s nimi život. Víc z těch ulic, což pro mnohé z nás
může znamenat opravdu opuštění komfortní zóny, protože jsme si vybudovali takové bezpečí a jistotu, někdy trošku postavenou právě na tom, že samotnému je mi dobře. A ono to platí po určitou část života, ale znova je třeba zopakovat, jsme biologicky, energeticky stvoření, abychom žili v páru a abychom sdíleli své životy s dalšími bytostmi, protože naše duše se vyvíjí a učí na základě interakce s energií dalších bytostí a duší. Takže opravdu už je čas na to, abychom postoupili do vyššího levelu té transformace a začali vlastně tím společným sdílením jakoby další stupeň transformace lidstva. A nemusíme řešit to, že toho nejsou schopní všichni, to není důležité. Jo? Protože to není o poměru toho, kolik lidí je na té straně a kolik lidí je na té straně. To není důležité, tam se to neměří podle počtu duší, nebo podle počtu bytostí, nebo podle počtu lidí. To konec konců zase patří do té sféry, kterou ovlivnit nemohu. Jestli se probudí ještě 4 lidi anebo 4 miliony, já opravdu ovlivnit nemohu. Takže tím se nebudu trápit, ale budu se zabývat tím, co ovlivnit mohu a co mohu udělat pro to, abych mohla já svůj život sdílet s dalšími a aby ostatní, kteří ke mně patří, mohli sdílet ten život se mnou. Otevřít se tomu. Ono to pro mnohé z nás znamená opravdu otevřít srdce, ale jako už ne o tom jenom mluvit a představovat si to, ale skutečně to udělat. Ono to znamená vystavit se tomu, že do toho života pustím všechno, co tam patří. Všechno. Bezpodmínečně. Protože se tím od nás vyžaduje bezpodmínečné dávání a bezpodmínečné přijetí. A to bezpodmínečné znamená, že se otvírám všemu, co do toho života má přijít a tím pádem si dovoluju být zranitelná. To neznamená, že si dovoluju být zraněná. Ale dovoluju si být zranitelná. Přijímám všechny možnosti, které mohou přijít s tím, co mi přichází do života. Je to tak, jako když si do života pouštíte nového člověka, třeba partnera, tak přeci ho tam můžete pouštět nebo pouštíte ho tam s tím, že víte, že to vyvolá ve vašem životě změny, že to přinese změny a ne všechny se vám třeba budou líbit nebo vám budou vyhovovat. Jo? A to už je potom o tom poměřování, co mi za co stojí a flexibilní hranice. To je taky téma. Takže to je v podstatě takové základní a řekla bych nosné téma celého letošního období ryb, protože ty ryby jsou o yin-yangu. My jsme teď budovali v těch posledních letech ten yin-yang v nás samotných, tu vnitřní naší rovnováhu a teď ji máme přenášet ven do toho vnějšího světa. Je to velký úkol, ale nemáme na to jenom to období ryb, máme na to mnohem více času. A celý ten letošní rok nás tou šestkovou vibrací, protože ta šestka je, jak už jsme si řekli víckrát, je to vibrace mimo jiné, vibrace lásky, vibrace partnerství, vibrace setkávání a taky zdravé retrospektivy. Šestka je energie zdravé retrospektivy. V téhle kvalitě se nám tady ještě letos moc neohlásila. Myslím, že to přinese až beran, to znamená konec března, kdy, protože teda bavíme se o březnu, takže to můžeme také zmínit. Ono vlastně nejvýznamnějším dnem března bude samozřejmě jarní rovnodennost. 21. března, myslím, že letos to je tradičně 21. A potom se překlopíme do berana. A tam už můžeme očekávat hmotnější projevy té šestkové vibrace. Je pravda, že běžně ten rok v té čisté vibraci začíná vždycky s jarní rovnodenností. Třeba ten loňský pětkový rok opravdu začal v té čisté pětkové vibraci až s tou jarní rovnodenností. Trošku se to tam táhlo. Ta předloňská čtyřka se hodně nerada vzdávala vlády. Letos ale víme, že to je jinak, že se nám ta šestka hlásí už od loňské podzimní rovnodennosti, takže opravdu extrémně brzo. A tak, jak pracuji spolupracuji s dalšími lidmi, kteří pracují třeba s energiemi, shodneme se na tom, že ten letošní rok prostě začal v únoru. Že opravdu už tady tu šestkovou vibraci máme, ale ty hmotné projevy té šestky lze očekávat spíše opravdu až po té jarní rovnodennosti. K té rovnodennosti musím říct, že bych se ráda vyjádřila podrobněji, ale moc tam toho ještě vidět není. Ono nás do ní čeká ještě novoluní v rybách.
A myslím si, že až po tom novoluní, kdy začíná nový cyklus, po novoluní, bude zřetelnější, pokud tam bude ještě nějaký další rozměr, kromě toho, ono toho už je takhle dost, vytvářet nové vztahy, nové kontakty, rovnat si yin-yang k sobě a ještě ve vnějších vztazích. Pokud tam bude ještě nějaký další rozměr, který bude akcentován k té jarní rovnodennosti, tak myslím, že bude zřetelnější až po průchodu tím novoluním, které bude zhruba za 14 dní, no, ještě ani ne, to ani ne, tak za 10 dní zhruba jsme tak nějak daleko od toho novoluní, teďko v tuhle chvíli. Takže to je to, co mi tady přichází k těm rybám. Asi se podíváme do karet. Mám je tady. No, ano, zrovna jsem se chtěla přihlásit o slovo a požádat tě o to. Ano, takže krásná souhra, krásný soulad. Tak jo, tak já si vezmu Crowleyho, i když nevím, jestli to dneska ještě něčím nedoplním. Ale uvidíme. Tak jako Crowley, ale ten musí začít. To, aby se urazil. Jestli nám to ještě něčím doplní. Neby tam určitě něco ještě s komunikací zmínit, tak uvidíme, co si řekne. Jo, máme tady, já nejsem si jistá, jestli tady nebyla i posledně, karta zázraku. Správná míra v jiných tarotech. U Crowleyho se jmenuje umění. Já jí teda ráda říkám téhle kartě alchymie. Vlastně ta postava na té kartě míchá oheň a vodu. Musím říct, že se tahle karta teď objevuje zejména v kolektivních výkladech. V osobních moc ne. Tam se teď objevují jiné karty velmi často. Ale tahle karta teď v kolektivních výkladech padá skoro pořád. To je zase to věřme na zázraky. Zároveň uchopovat věci, které vám přicházejí do života, bez toho, aniž byste podlehli tomu, co váš rozum říká o tom, že je a není možné. Protože smíchat oheň a vodu vnímáme ve dvou rovinách. Buď to v první rovině rozum řekne, to není možné, smíchat oheň a vodu nejde. A v druhé rovině řekne, jo, počkat, vlastně jde, ale z toho je vždycky velký průšvih. Když vyteče třeba, vybouchne sopka podmořská, vyteče láva do vody, to je smíchání ohně a vody a víme, že to je teda obrovský průšvih. Velká rána, velký výbuch. Takže takhle můžeme vnímat v podstatě, když se nám do života blíží možnost, pustit si tam něco, co se jeví takhle. To jsou věci, které do života přicházejí formou, kterou bychom mohli nazvat až jako zázrak. Čili opravdu něco nepředvídatelného. Něco, co si náš rozum neumí představit. A právě protože se to neumí představit, tak to a priori vnímá jako průšvih. Jo? Nebo jako něco, co si nezasloužíme, protože to není možné. Takže tahle karta nás upozorňuje na to, že ryby. Jo, ona nám připomíná totiž to, že ryby jsou magickým znamením. A že ryby a štír. Ryby a štír, to jsou nejmagičtější znamení. A vždycky během těchto dvou období můžeme očekávat ty zázraky. V rybách jsou to především ta kouzla související s novým životem a zrozením. Ve štíru, který je transformační energií smrti, jsou to spíš ta kouzla, která souvisí se zánikem. My jsme teď ale na začátku roku, jsme v období ryb, takže můžeme očekávat ta kouzla nového, jde mi tam až kouzla neočekávaného a opravdu, ještě tam je zatím něco, nebát se vytvořit směs, která sice skutečně může být lehce třaskavá, ale přesto je to k dobrému. Ano, jako někdy je ten výbuch potřeba, když je kontrolovaný, k tomu, aby vyčistil vzduch. Jo? Takže zase určitě se to tady vztahuje ke vztahům, k těm novým sociálním vazbám a kontaktům, ke kterým jsme vedeni, abychom je vytvářeli. Protože když si dovolíme někoho ze života vystrčit, to může být velké třesknutí. A když si potom dovolíme do toho života někoho přijmout, to může být taky velké třesknutí na obou stranách. Máme si ten třesk dovolit. Jo? Nemusíme se jako všech těch výbuchů úplně bát. No. Takže to je takový první vzkaz, který mi tady jde přes karty. A další velká arkána, tak dneska nás úplně nešetřejí. Je to karta rovnováhy. A
není úplně překvapivá pro ryby, protože opravdu ryby už, když si představíte, jak se zakresluje znamení ryb, tak ty ryby jsou zavěšené v yin-yangu, že? Jsou zavěšené v té základní rovnováze a tady máme připomenutí toho, abychom, a jako velký důraz tady vnímám ze zora, abychom nezaměňovali rovnováhu a spravedlnost. Protože spravedlnost je neporušitelná, ale nic nám do ní není. Jo, a to je přesně, jak jsem mluvila o té rovnováze mezi světlem a tmou, že je neporušitelná, i když to tak nemusíme vnímat, třeba i dlouhodobě. Ať už ve svém osobním životě nebo v té kolektivní rovně, nemusíme to vnímat. Tady je možné opřít se pouze o víru, že tomu tak prostě je. A tahle karta velmi často, a tady to dneska cítím hodně silně, připomíná, abychom si nepletli rovnováhu a spravedlnost. Spravedlnost obvykle přesahuje rozměr jednoho lidského života. A krásně nám to tady navazuje na další téma, které nám letos ty ryby otevírají. A to tam možná trošičku se k té rovnodennosti, a nade mi tady potvrzení velký, takže přeci jenom nám se něco k tomu přijde, a to je karma. Karmické záležitosti a řekněme vůbec otázka karmy jako takové, protože na nové zemi, nové paradigma, nám umožňuje také nový pohled na karmu jako takovou. Já to vím i ze své praxe, když se zmíním někomu o tom, že tam je něco karmického, tak se většina lidí lekne. Protože prostě tohle slovo pořád máme spojené s tím, že karma je nějaký trest nebo něco špatného. Karma je takové jedno hezké úsloví, které říká, karma je zodpovědnost k prostoru. Já bych řekla, že karma je zodpovědnost k časoprostoru. A je to v podstatě vlákno nebo soubor vláken, které za sebou táhneme tím životem. A když jako jdeme čistě, tak za sebou vytváříme taková krásná světelná vlákenka, která se za námi táhnou pořád napříč všemi těmi životy a tak krásně si svítí. Když odpouštíme, a zase jsme znova u odpuštění, protože odpuštění je nejsilnější a nejjednodušší nástroj na čištění karmy. Vezměte si to tak, že kdykoliv sami sobě odpouštíte, čistíte svoje srdce a narovnáváte svoji karmu. Karma není trest, karma je příčina a následek. Přesto bychom měli, a zase to nám nová země umožňuje, dokonce jsem se setkala už i s názorem, že vlastně na nové země žádná karma nebude. Možná to tak nemusíme nazývat, ale rozhodně nemůžeme říct, že bychom na nové zemi nežili v energii příčin a následků. To není možné. Jo? Všechno, co děláme, každé naše rozhodnutí, za které přebírám zodpovědnost, zase jsme u toho, má potom samozřejmě nějaký následek a následkem toho prožívám své dny. Takže příčina a následek, to je karma. Ale to, co na nové zemi skutečně můžeme, je oprostit se od té představy, jak velkou roli hraje karmická zátěž z minulých životů v tomto životě. Protože tomu tak často není. Jednak je mnoho karmických závazků a slibů a zádrhelů, které se nás v tomhle životě vůbec netýkají. A ani se s nimi vlastně v tomhle životě nepotkáme. Takže není nutné všechno znát, zkoumat ty své minulé životy a navíc některé minulé životy jsou v budoucnosti, z hlediska linearity času, to nás už úplně zmate. Některé vjemy, které máme ze své minulosti, navíc nejsou z obsahu duše, ale jsou to vlastně obsahy genetické paměti po předcí, kterou máme ve fyzickém těle. No, to je samostatné téma na dlouho, to je na filozofickou debatu. Takže karma tady je. Je to příčina a následek. Neseme si za to zodpovědnost sami sobě, jenom sobě. A když jdeme, čím rovněji jdete, čím jste rovnější člověk, tím rovnější a čistší karmu vytváříte. A je třeba vědět, že ji tvoříte sobě. A co si vytvoříte, to si taky odžijete. Jo? Ale klást obrovský důraz a strach na to, co si tvoříte pro budoucnost, myslím tím pro budoucí životy, to opravdu nemá žádný smysl. Jo? Což vědomý člověk chápe, protože vědomý člověk taky krásně jedná s vědomím. Tam máme to svědomí. Jo? Nemluvme o morálce, morálka je vzorec, ale svědomí. Člověk vědomí nepotřebuje žádné vnější morální kodexy. Protože si je vědom té karmy, kterou za sebou táhne. Jo? Táhne, kterou tvoří. To táhne zase vypadá, že to je nějaká nálož, jo? Takže kterou tvoří. Čili ta spravedlnost, řekněme ta vyšší spravedlnost, je opravdu obsažena i v té karmě, která je tou
tím sledem příčin a následků. Jo? A tu tvoříme sami sobě. Rovnováha je něco, na čem pracujeme vlastně neustále, protože ta interakce s druhými lidmi nám ji pořád nějakým způsobem narušuje, což je dobře, protože to je vlastně naše akce, náš čin, že si pořád jsme v takových těch vlnkách a pořád si jedeme na tom, že přicházíme na to, co nám pomáhá, co nám nepomáhá, co nám škodí, co potřebujeme z toho života eliminovat, co si tam potřebujeme pustit, aby nám to tu harmonii udržovalo nebo pomáhalo srovnat, pomáhalo navodit, řekněme. Takže to nám přišlo přes tuhle kartu, tam toho řekla docela hodně. A ještě vyndám jednu. Pětka pohárů. Pětka pohárů je karta zklamání, takové emoční vyprázdněnosti a lítosti. A k tomu se teda vytáhnu ještě jednu. Je to pětka a pětky jsou v tarotu domněnky. Takže nám tam na to nastoupí velká osudová karta, karta Eonu. Eon taky. To je ta karta, jak jsem říkala, že teď v osobních výkladech padá jedna karta pořád, tak ta je tahle. Takže ji máme tady i dneska. A v souvislosti s tou pětkou pohárů je tady právě ukázáno, jak se můžeme vymanit z té dlouhodobé lítosti. Ono to souvisí s tou vinou. Když pociťujete lítost, a samozřejmě jsou to poháry, takže je to hlavně o vztazích. Když pociťujeme lítost třeba z ukončených nebo i neukončených vztahů z minulosti, je to proto, že tam hledáme chybu, zejména na své straně, někdy i na straně toho druhého. Snažíme se tam najít, kde jsme udělali chybu, co jsem udělala špatně, které moje rozhodnutí vlastně vedlo k tomu, že jsem se potom cítila špatně, kdo mi ublížil, komu jsem ublížila já, čili se to celé točí na vině. A to je vlastně ukázka toho, co je tady už zbytečné, ale přesto to občas cítíme. A znova se dostáváme k tomu, že tohle je potřeba řešit odpuštěním. Čili jakmile se vrtneme do vztahu, jakmile si dovolíme opustit ty svoje ulity a vytvářet nové sociální vazby, nové sociální kontakty, je logické, že nám to bude rozdrnkávat tadyhle tu energii, tady tu strunu v nás, tu strunu té lítosti, protože nám to bude připomínat. Bude nám to připomínat staré situace, staré vazby. Bude nám to připomínat to, co jsme obětovali v dobré víře. Ne každá oběť je špatná. To, co jsme obětovali sami sobě na své cestě svého rozvoje, je v pořádku. To, čeho jsme se vzdali, můžeme říct. No. A tohle nám samozřejmě, proto mnozí z nás mohou mít obavu z toho vytváření těch nových vztahů, nových kontaktů, protože víme, že to může bolet. Protože nám to potkávání lidí bude rozdrnkávat věci, které třeba i domněle si myslíme, že máme zpracované a až v kontaktu s dalšími lidmi zjistíme, že to tak úplně není, že jsme jenom neměli potřebu si do toho sáhnout, protože nebyl důvod. Ale právě ta interakce s tou druhou energií nás povede k tomu si přeci jenom ještě jako tam něco odpustit. Jo? Něco si odpustit. Takže tyhle karty říkají, otočte už ten svůj eon. Eon je časový úsek, většinou se za něj považuje galaktický rok, ale obecně to slovo představuje časový úsek bez konkrétní náplně. To znamená, to může být od mikrosekundy po miliardu let. A tahle karta nám neustále padá a hlásí nám, končí teď jeden velký eon, a to ve všech úrovních, každému člověku, lidstvu, zemi, sluneční soustavě, galaxii a pokračuje to dál do makrokosmu. Takže opravdu jsme v období velké změny, jak na osobní úrovni, koneckonců víme, co se děje teď v nás na té buněčné úrovni, tady taky můžeme očekávat, že během toho března už by se to mělo sklidňovat a s tím novým životem, který i v přírodě kolem nás už bují, v nás také ta změna na úrovni těch mitochondrií, o které jsme mluvili nedávno, bude už zažehávat novou jiskru, řekněme, novou energii. Potřebujeme už, aby nás to nakoplo k nové energii, k novému tvoření, k nové činnosti. Takže nechme se zastavit na té cestě k těm novým vztahům a novým kontaktům, tím, že to možná může rozdrnkat nějaké staré bolesti nebo starou lítost,
jsme noví lidé v úplně jiné síle a pokud se setkáme se situací, která třeba bude připomínat nějakou situaci z minulosti, zvládneme ji úplně jinak. Věřte si v tom opravdu, i když se dostanete do velmi podobné situace s velmi podobným člověkem, zvládnete ji jako úplně nový člověk. Děkujeme moc za krásná slova, za inspiraci a za pohlazení po duši. Musím říct, cítím to i z diváků, že jim to moc pomůže. Děkujeme za tvůj čas, že jsi se nám takhle věnovala a děkujeme i tvému vedení a výkladu karet. Děkujeme prostě za všechno. Tak já moc děkuju za tu možnost tady být a oslovit vás, protože musím říct, že ty poslední týdny, zhruba 2 nebo 3 týdny, byly opravdu nároční a vlastně mě se stává to, že nespím, skoro vůbec nespím, protože vlastně pomocí toho se dostanu do stavu, kdy jsem v takovém stavu změněného vědomí, řekněme, že vím, že přijde něco velkého, nějaký větší informace. Dřív jsem s tím bojovala, snažila jsem se nějak spát, ale už vím, že to nemá cenu, že něco přijde a opravdu teda vlastně to přišlo v těch posledních dnech a vnímám, jak s tím dnešním dnem plným dvojek to končí. Prošlo tady spousta energie, spousta informací. Vnímám to i u ostatních lidí, že jim to teďko hodně teče a můžeme, myslím si, teďko na pár dní vydychnout, než zase nás zasáhne energie novoluní, která přijde někdy příští týden. Tak uvidíme. Takže přeju všem zdárný start letošního období ryb a těšme se na celý průběh toho letošního roku, protože nám může přinést hodně radosti, když si dovolíme ji do života přijmout. Děkujeme a těšíme se zase na příště. Děkuju a na viděnou a naslyšenou.